Dobrý den, vítám vás v dětské léčebně Miramonte v Mariánských Lázních. Budova byla postavena v roce 1905 jako jeden z luxusních hotelů zde v Mariánských Lázních. Už od počátku její majitelé se honosili tím, že je budova v krásném lesnatém prostředí, v podhorském klimatu a v čistém ovzduší. V roce 1963 zde byla zřízena dětská lázeňská léčebna Miramonte. V současné době má léčebna kapacitu 73 lůžek a je určena dětem ve věku od 3 do 18 let. Malé děti do předškolní věku jsou během celé lázeňské léčby doprovázeny rodičem nebo prarodičem. Lázeňská léčba v sobě zahrnuje jak využití přírodních léčivých zdrojů, jako jsou minerální léčivé vody, slatina a zřídelní plyn, tak nové rehabilitační metodiky. Tím se dětské lázeňské léčebně jako jediné na světě podařilo spojit v lázeňské léčbě poruch mikce starobylé účinky přírodních léčivých zdrojů s novými moderními metodikami rehabilitace. V naší léčebně nebo k nám na léčení přijíždějí děti s onemocněním ledvin a močových cest. Většinou se jedná o doléčení stavů po akutních, opakovaných nebo chronických zánětech ledvin a močových cest, nebo doléčení stavu po operaci ledvin a močových cest, nebo doléčení po operaci ledvinných kamenků nebo jejich drcení rázovými vlnami. Od roku 1994 nastupují lázeňskou léčbu také děvčátka po operaci v oblasti malé pánve, nejčastěji po operaci slepého střeva, gynekologických operacích nebo k doléčení po gynekologických zánětech. Na pracovišti myofeedbacku děti se prostřednictvím počítače a pohádky učí správně ovládat svalovinu dna pánevního a akt močení. Poruchy močení mohou způsobovat pomočování v noci, úniky moče ve dne nebo opakované močové infekty. Při volném čase tady děti se nejenom léčí, ale samozřejmě je musíme zaměstnat. Každý dítě má v sobě spoustu energie a tudíž musí v tu dobu, kdy ten volný čas je, mít ho vyplněn. Lázeňská léčba je velmi efektivní metodou léčení a doléčování. Má úspěch až 80 % dětí při prvním pobytu. Chronicky nemocné děti opakují lázeňskou léčbu i několikrát. Doufáme, že se jim u nás líbí. Všechny procedury jsou nebolestivé a doufáme, že se děti k nám budou rády vracet. Je určena nejen českým dětem, ale otevřena i dětem z celého světa.